Zdravím všechny pařany, kteří si jmenují můj kanál, zdraví vás Fimlar, vítejte u tohohle Let's Play Happy View. Tak, jsme tu a tenhle ten díl bude speciální, bude o házení, takže bude sword throw, ball throw a podobně, všechny různý možný házení. Takže se na to asi rovnou podíváme a pojedeme takhle postupně. Já doufám, že to půjde. Jde to. Nesvi, tam řve, blbón. Tak, ale nejdřív dejte ruce pryč. Hej! Ne! Ty. Tak, hodnej. Kolečka? Kolečka! Kolečka! Wow! Kid Blade! Házíme kluka! Ne, ne, do smrti ne! Ne! A nebo do smrti, jo. Tak, tohle bylo dobrý, to je hodně rozdrcený paní Dula. Oh, my leg! Ja! Debilní děcko. To je zlý. To je tak zlý. Kaž. Hua! Surprise! Oh! Yay! Balls! Oh, I got a lot of balls! Mám hodně balónku! Victory! Pepau! Tak, a je to, máme to tady. Máme první vítězství. A to samozřejmě už jako nechtá budu dávat, že? Minej. Můj první sword throw, jo, to mi ani někdo dávat snad, jo. Selector charakter, tak to byl asi segwayman stejně, ne, there was a problem. Dobře, tady máme nějakého šukasu, tak ho zkusíme. Tak, o, oh, ne, takhle. A pej směší. Tak, všechny, o, oh, ne, no a teď je to špatný. Pojď, zabij se. Se ho třeboval. Aha, to jsem si pomohl, teda. Hop, ne! Tak to byla přesná, přesná čotka! Jo! Oh, šipka! To je dobrý. Vytáhnu ty ruce z toho, z kapes. Hele. Ha, tu máš, Justine! Hele, spadni tam ty dětku. Ach jo! Daj, daj, já jsem všichni mrtvý a všichni jsou šťastný! Podře to? Chuck Norris tam nahoře koukám. Tu máš zombíku! Zombíku, hele ninja! Aha, já na něj jenom koukám, no to není jako, že bych se chtěl trefit do něj. Hop! Ne! Ha! Vytáhni si ten meč z hrudníku! Ne tenhle! To je z toho hrudníku! No tak. Hejža! Justin! Justin, holača, dablača! Nemři! Ráz do zadku! Nepřevaž se na mě hlavně. Ne! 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 Ty čarnochu! Táhni! Táhni! Hoža! Napícháme to do ní. Táhni! Tak, hodnej. Tak, hodnej. Povedlo se. Jej. Hop. Ne, už zase. No, to se mi teda... No, tak to se mi povedlo. Ne. Znova, musím dát. Hop. Tak toho se trefil do zadku, výborně, Justina, no tak ten teď už zpívá ještě víc než zpíval. Teď pojďme ještě všechny tyhle meče, bože mu, já jsem takový vemeno, no co, hop, zombík, je ze mě, bezva. Tak, tady máme ještě furt to, musím ho dát, hele, ani nikoho se netrefil, sebe, skoro, hop. Jo! Dvojitá penetrace. No tak tady taky, ty jo. Tak oni jsou asi rodina, ne, ty jo. Tak. O, tam ne, no tak. Chyť to a hoď. Ale ne do Justina, to už je mrtvej. Ne do Justina, já vím, že se ti to líbí, ale do Justina ne. No, třeba zombíka. Hop. Hele, čak. Jo. Ne, ne, Černoch. Nech mě. Tak je to správný. Ne! Jak na něm sedí! To je bezva! Jak tam na něm sedí, to je super. Čak to taky vypadá dobře. Dobrý dáme cíně, to bylo dobrý, ale to bylo dobrý. Epic sword throw. Tady nějaký epický. Ale no tak. Tak, hodnej. Hele. Sorry Justine. Noob. Fuck you. Oh, oh! Dobrý, žiju. Žiju, já furt žiju, hele ninja.
Ne, to byl pro. Aha, to se mi moc nepovedlo. Hele, ninja. Ten ninja mi dal, mi strčil kudlu do zad. Tu máš, ano, rozbi si hlavu. Hele, Koukám, že se mi tady zhoršilo světlo. No, trošku mrzí teda. Já si zkusím něco rychle províst. Doufám, že to půjde. A mě zde můžu dát... A vy vidíte, co použil za webku! Nechce quick capture, tam je na prd, to je webcam controller. No, blbý, ne, já tohle nechci, tohle to chci, tak. Advanced settings. Výborně, a teď jdeme na to. Takže trošku musíme zvýšit světlo, jo, a musím taky trošku vychytat tu barvu, protože vypadám strašně, jako. Tá, jo, mnohem lepší, modrvější barvu, aspoň o trošku. Uložit. Beep note. A je to tady už temnem lepší, tak. Výborně, a já myslím, že můžeme pokračovat. Takže restart, protože nám zapíchli kudlu do žád. Tu máš čaštiné. Čaštín, ano, nuby, a fuck you, ano, správně. Awesome. Tam se asi netrefím. Čeká, hele, jdeme. Trefil jsem ho. Ne, nepadej na mě. On mě zapích. Vemeno seš. Na. Tak, hodnej, vem si sebou Justina. Tak ho měl být, tohle. Hele. Já chci trefit tu příšeru tlustou. Tlustá příšera. A nebo awesome. Ne. Dobrý, dostal to noob. Hele. Ne! Ne! Máš strašný štěst. Ne. Mám ho. Hlava! A je to. Nekopej do mě. Tak, spadni si tam, jenom 8 se nám nepovedlo. A ještě jednou zkusím. To se mě strašně baví, to házení. No, ne, mám zase kudlu v zádech. Neříkej, vám to bolí nebo co? Hop. A já můžu házet takhle, ale ty meče. Hej, požičný sadový útok. Nedělej, že tě to bolí. Chyť ho, chyť ten meč. A mám ho. Jo. Umím házet, ještě mám kudlu v zádech. Co jasný. Tak, dobrý, restart, to se nepovedlo úplně. No, teď musím podrbat. Tak. A teď, Justine, tu máš přes držku, Anna, do zadku ještě, ano, tady noob, ano, taky do zadku, a ty, ne! Ty šmejde, proč tam má vůbec tu sekeru? Tak, tu máš, Justine, tu máš, tě zmlátím! Hop. Tak, a ještě do zadku, jsem to byl, schválně. A ještě jednu. A teďko do tebe, ne! Tak, hodně dobrý. Ne, no co to mě zapích, děda? Dědo, nech mě na pokoji. Pust mě. Pust! Ať mě pustí. Pustě! Pust mě! On nezvednul, to je strašně těžký šmejt. Pojď, tak, ty to máš jasný. Ty taky, kámo. Tak, zkusíme ještě pro. Yeah, I kill pro! A ninja ještě tam je, ale počkat, tohle bude blbý už, protože jsem si posunul moc. Ne, náhni! Ne! Kudla! Zase kudla v zádech! Počkat, něco zkusíme jinýho. Hop. Vytáhni se. No tak! Vytáhni se! Dobrý, tak nic, takže dáme já si nějakou jinou ptákovinku. Tak. My jsme tam měli koho? Locatelu Nira! Throw it, proto ta je nějaký bobík. Bobink, respektive. Zase prt, jo. Tak teď. Jistě. Jej! Triangle? Teď jsem ještě nic neodělaní. Zase. Tak to je velký prototyp teda. Ale já se tam hodím sám a vyhraju, koukej na to. Uiii, jsem tam! Počkat, to dám. Já jsem se tam úplně bugnul. Úplně, ale. Tak jdeme dál, musím si teda. Ne. Jaký triangle?
Já ti já triangle prdím. No tak, pojď. Míčku, míčku. Ne. Tak, nějaký ozer. Nevím, co to je, ale ozer. Tak, hop. Vin. Tak to je nuda. Bylo hodně divný, musím se nějaký jiný. Ale jenom triangle, chci třeba jackpot, die, win, die. A... Ne, ona ta kulička mě vystrkává, nech mi zadek, nech mi za. A, pojď, hodná kulička, crap, hovno, takzvaně. Jo, takže prd se stane, jasně. To je úplně jasný. Tak dobře, no, takže restart, já musím dát něco už přece, není možný. A, pojď sem kuličko, ne, ty jsi moje kuličko, pojď sem kuličko. Ty kuličko! Ne, já chci tu kuličku. A zase pro triangle. Hop. Zase nic, počkat, zkusíme ozer, co to umí. No, to se mi nepovedlo úplně. Ne. Tak, ozer, co to umí? Jo, zase hop. No tak. Zase, vem tu kolečko. Vem tu kolečko! Jo, to je blbý tohle. Hop. Ještě to má zvláštní růžovou varu. Ne, už zase vystrkává kolečko. Tak. Onem, převrať se. No, už jsi skoro venku. Ne. Naposled. Hop, zachránil jsem míčky vlastním tělem. Win. Ne, ale on mě vystrkává. You know. Awesome sword throw. It's awesome sword throw time. Awesome sword throw. Sorry, there was a problem loading the level. Please wait a moment and try it again later. Alright. Play now. A vidíš, že to funguje, ty kluku šišetá. Tak, meč. Noobie ninja, noobie jo, toho jsem ani netrefil, to jo, dělaj se na nune. Hop. Ale sebe trefím, hele. Helma mi rozmlátila krk. Bezvadný. Tak, počkat. Nespřím. Hop. Já netrefím ani ňubíka. Hop. Trefil jsem ňubíka, to jsem ale já. Hop. No. Ňubí! Trefil jsem ho. Toho jsem musel zkrátka. Hop. Já toho ňubíka normálně asi netrefím. Hele! On stojí, takže beru to jako, že jsem ho netrefil. No tak! Mu to projelo mezi haxnama! Tak, padni na to. Ale ne, znělo to jako, že jsi zemřel, tak to beru jako, že jsem dobrý. Hop ninja! Sek! Hele, ten má velkýho! Dobrý, ještě musíme not bad and amazing, aby jsme mohli dohle ten level prohlásit za dokončený. Hej, nehraj se s těma mečema, víš, že se s ostrýma předmětama nehraje a neběhá. Hop. Hop. OK, enemy a prd. Hele, amazing. Nic jo, oprolítlo neskutečně. Op, ne. Ani newbieka netrefím. Ne, ale sebe zase. To je blbý. Jo, tak tohle se mi líbí. To se mi líbí hodně, ale. To si užívám. Jo. A už je to naskrz, no tak to je špatný. Vytáhni si ho. To dáš, pojď. Vytáhneš se meč ze zadku, pojď. To zvládnem. Dotkni se toho meče akorát. Jo, vytáhni ho. Vytáhni si ten meč za zadku. On toho drží, ale nedokáže si ho. Já vím, že ho tam chceš, ale vytáhni si ten meč za zadku. Ježišmarja, to je strašný. Vytáhni si ten meč za zadku. Ach jo. Bože můj. Vytáhni tu druhou ruku, nekecej, tak. Možná se obouma. Aby ses mohl obouma líp zabít, ano. Hop. Ne. Já tady prostě nikoho netrefím. Já jsem zkrátka úplně newbík. No. Já jsem furt blbě, no. Ale myslím jako, že by bylo
nezraní nikoho svortou, tak asi jako by bylo dobrý. Ale ta to dobře schytala. Tak dobrý. Jdeme na něco jinýho. Jdeme na něco jinýho. Knife throw! Budem házet nože! Budem házet nože! Jakýkoliv charakter? Segwayman. Stejně. Oh, Die Beaver! To je JB Hater, toho musím nechat. Ten musí být naživu úplně, to je jasný. A co to je tohle za knife? To je spíš mačeta. Toiletman. Ježiši Maria, on ho tam má i vidět. Jak ho mám asi trefit, jako pro boha. Jak ho tam mám jako trefit? Můžete mi to vysvětlit? Hop! To vypadá jak nůžky teď. Hej, vytáhni ty posudy! Tak, on nej. Nech ho! Ne. Bo mám mikrofon v ruce. Hop! Hele! Breakdancer. Do prčic, co je? Restart. Hop! Mča ninja. Tak sorry, ale tohle je ukázka balancu jako. To je balanc jako prase. To byl efekt pro vás. To bylo takzvaně pro diváky. A tohle už ne. To bylo pro blbce jako jsem já třeba. Proč se zasekáváš mačetu do hlavy? Hop. Ty normálně to po něm hoď, ne? Co to je? Čím jsem to vzal? To vzal loktem? Hop. Ne. Ale dobrý, ale už jsme si do něj ťukli. To není nic moc. A počkat, tak mám tohle jako... Vytáhni se. Vytáhni. Já jsem netrefil ještě nikoho tady. Nikoho. A začíná to být pěkně přesvícený. Co se to děje? Je to pěkně hnusný. Moment. To musím, to je fakt hnus, vidíte, jak se úplně... Siska neprůhledný. Úplně divný to je, tak. Webcam kontroler. Ano, oni, že tady mám right light, ty vole, nefunguje to, že jo. Takže, white balance, no to ne, to musím na tady exposure. Expozici a trošku méně tý barvy, takhle. A to je jen díky tomu, že svítí sluníčko i venku. Tak, dobrý, safe. Já to tady nechám otevřený pro jistotu. Tak můžeme pokračovat, takže restart. Já se tady nechám otevřený tu webku, protože fakt nějak blbne. No blbne, blbě nastavil. Ale hej, dám úplně breakdancer. Ninju asi netrefím, ale má, ale to je to nový dítě, ne? S tý irresponsible mám. Hele, ale. Arigato gozaimashita! Arigato no! Tak dobrý, takže ninju jsme povalili. A právě jsme upořádali harakiri, akorát trošku jiným stylem koukám. Hejtr je dobrý, ale já prostě tady si neumím házet, co s tím je, jako to jsem si nějak jako HUVA! Jsem prostě to zůstal takhle, protože se znám. Jak mám zabít toiletmana? Požralo! Jo, headshot! A Bieber! A moje hlava. Dobrý, takže dáme něco jinýho. Něco jinýho. A dáme some sort trovej Leo 2X. Potřebujeme segway guy-e. Papa! Ho, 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 I am Santa Claus! Daj. No kam jdeš, už jsi mrtvej. Jdeš někam, ho, ho. Tak dobře, ho, ho. Kde je můj sandwich? To já vím, jestli to někde nechal, to je tvůj problém. Hop, Santa! Ne, já jsem ho trefil jenom do banjouru. Hop, říkám banjour, jo? Ne, abyste se nemysleli něco jiného. Hop! Mě zajímá tvůj sandwich. Dítě to dostalo znovu, takže potřebujeme sandwich a don't please. Do zadku, výborně. Jo! Ne! Ne všechny, jeden si vem. Hrajeme si vždycky jenom s jednou hračkou, ostatní pak uklízíme. Hop! Hop! Jo, trefil jsem! Ne. Počká to. Ne, já jsem si ho schodil. No, to musím dát. Tohle není tak nemožný. Táhni, děkci tě tady. Tohle nevím, jak je možný.
Ale už tady zase začala být tma, co se děje? Dobrý, ty jsi mrtvej. Sandwich je mrtvý. Takže. Zase, to je hrozný tohle, nevím, co se to teďkon děje, tyjo, to je fakt hrozný, ale... Dobrý, můžem dál. Pryč. Vytáhni tu druhou ruku! Fakt. Musíš v obouma. Ne, musíš si chytit ten meč, víš. Dobrý, ho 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 jsme zabili. Ne, takhle, musíš vzít ten meč, tak hodnej. Tak! Naschledanou, děkujeme, odejděte, papa. Ještě jsem toho, don't please, irresponsible man. Hele, trefa. Jusisi, on tam dělá hačí. A to je hezky, zrovna dělá hačí. Hele! To přehodil, jo, nekecej. Čaroch! Zepředu jsem mu to zapích dozad. Se může povíst jenom mě. Jo, šu, hele. Krásná trefa. Tak teď ještě trefíme ho ho a bude to. Ty fado ne, já chci trefit, to by byla škoda. Do prči jsem to nedal! Co tam děláte, kucí? No tak to je hnus, ale. No tak kluci, to je prasárna. Nedělejte to tam. A ty ho koušeš, ne? Ty ta krev, jak z něj občas vylítne. To, no tak kluci, ale. Víte, je prasata, to je hrozný. Dobrý no, takže nebudeme ani restartovat, dáme rovnou další. Další sortvo. A zase to dělal ten Leo, takže se to za... Aha, to je to samý, takže to nebudeme hrát. Tak co dáme? Sortro for the win! Sortro for the win! Hele, tady můžeme přímo i level nějaký. Máš všechno, oh, tak segway. Vždycky je to segway man, házení, že jo? Jak tam visí za tu hlavu? Co divný. Aha. No jasně, protože pak to nedám, že jo? Vždyť jsem ho zabil, a počkej, ono by to šlo možná i očůrat. Jako sorry, já jsem je zabil. Teď tohodle, a nic se nestalo, že jo? Tak teď ho zkusím zmlátit. Já jsem se ho hodil daleko, ten meč. Tak, jedna. Dva. To je sword throw, ale ne do lidí. Vždyť jsem ho neza... Já jsem ho... Dali jsme to, dali jsme to. Dal jsem to prostě, dal jsem to. Teď tady máme dám. Sordro. Ledeší Sordro, Segway man. Ne, sorry, to mě nezajímá. Segway. Ne, já chci Segway. Já chci Segway mene. Dobře, tak tenhle Sordro jde úplně do prčic. To mě se mi nelíbí v tom případě. Nějaký New Justin Bieber Sordro. Ne, to jo, mě by se... Yeah! Hej, co to tady lítá? Tak chápu, on je pohodlný, když se sedí, že jo? Jej. Ale on tam dělá most? A nepovedce mu. Takhle je to správně. Jo, jo. On padá, on upad, no jo, to je správný. Teďkem já to házím. No, tak teď jsem si úplně pomohl, asi bych si typnul. Hop! Tam toho vzadu, to bude těžký trefy. A my jsou ještě tamhle vzadu až. No tak tebe trefím stopro. To bylo jasně. Hele, další dva. Hele, další. Sice jsem ho netrefil mečem, hele, vem to. Hodnej, ne tam, příš. Daleko jako, hele, to jsem přehodil moc. Hop. Uí, a je to. Zmlátili jsme všechny, zmlátili jsme oba všechny. No. Zmlátili jsme všechny. Budeme házet fialový balonky. Fialový balonky. Huh? Jak dammit, jo, jenom že řekne. Ale to jsou malý balonky. Ne, death, ne, death. Ne. Máme všechny, hop. Mě to trefilo. Moje plá. Dammit. Dammit. No, že se mě trefilo.
Damn it, to je dobrý, ale počkám, tak to nějak zkusíme. Oh, dva. A všechno damn it. Hop. Hele, Timmy! Timmy! Házíme Timmyho! Ne. Braň míčkům. Hop. Tak se damn it. A smrt. Ne, chraň se. Nešlo by se uchránit balónkem. To možná šlo. Nech mě, Timmy. Počkat, Timmy. Tak tebe. Hop. Ne, smrt. Timmy. Timmy, ty šmejde. Damn it. Hop. Ne, ne. Nestihnu to, nestihnu prostě. Hop. Oh, já to přežil. Ne, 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 ne. Měl jsem balonek v ruce. Měl jsem balonek v ruce. Nefunguje to úplně. Já musím vyhrát. Hop. Hop. Co jsem Tak se potřeba rozmáchnout, tím, že tady to moc nejde, jak jsou blbě ty balonky. To je ale! A znovu smrt. To dám. Šmejt jeden. Ne, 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 meč. Jo, on mě jako ještě... To si počkám. Co tam dělá? Co to tam dělá? Jo, počkat, že bych vyhrál? Tyjo, tak guma, jak se tam natahuje. Oooo, už mě to porcuje. Oooo, už mě to porcuje. No tak, o, dobrý, to už nuda. Tak. Ale takhle se mi bude házet výborně. Ale Timmy! Timmy! Damn it! Ne! Dobrý. Hop! Ne! Smrt ne, smrt ne! No tak to musím přece dát, to není možný! Ne! Damn it! Don't! A jo, umr. Hop. Oh, damn it! Hele! Máme ho! Máme Timmyho! Máme Timmyho! Ale je bylo to zničká. Ne, smrt! Ne, smrt! Ach jo. Bože! Damn it, damn it! Timmy! Tři míčky! Ne, smrt! Timmy! A jsme jeden. A nás se šili. Bože! Co je to tak těžkýho? Damn it, Timmy! Damn it, Timmy! Damn it, Timmy! Ale nechcíp sem. Hop. Hele. Tři míčky. Help jsem dostal. Jo! No. Ty brďo, jsem chtěl vyhrát. Jsem blízko. Ne. Ne. Ani míčky mě nezachrání, míčky mě nezachrání. Hop. Nic, pozor. Jo, jo. Výborně, takhle se to dělá, vidíte? Stačí vydržet. Fuj, to byl masakr. Uí, mám radost, že jsem to zase udělal. Ty brďo, ale chvíli jsem si říkal. Já si spíš ne, ale dobrý, jako zvládl sebe, to je hezké. Tak, epic, level flagged, co to je? Já jsem ho nahlásil? Já jsem nechtěl, promiň. No to je jedno, už se stalo, omylem jsem na to kliknul, no smůla, promiň. Tak, dobrý. Byl to dobrý level, ale sral mě. Hop. Come at me, bro. Já jsem se... Nerozbil jsem se, on se rozbil. Hop. Furt jídlo? Zapomeň. Ani dolů. Oh! Kdo tam dal tu stěnu? To... Jo, this glass will protect me. Jasně, já tam musím hodit tu tlustou babu. No, jsem se zabil, takže stejně to nemělo moc dobrý efekt. Hop. Jej. Hop! Neskuhrej! Teď by si měl skuhrát. No přehodil, blbec. No tak, ty co tam děláš? Ty tam hraješ na kočičku nebo co? Ona tam nespadne prostě, ona tam nespadne.
Hele, už! Tak to je epický! Epicky tam má zadek. To je blbý, on ty bude jaké jezdit, jo. Na tam má regulárně jezdí. Tu máš, Santo. To je škoda. Skoro. Mami, já tam... Hop, ne! Dobře, povedlo se mi to krásně. Pojď. Tam ne. No tak, tohle už nezvednu. Moc těžký. Těžký, ale dávám to časem. Ne. Ne. Hop. Jsem to, já jsem tě tak chtěl zabít. A povedlo se mi to. Hele, ten meč s tím. Tu máš, Arnoch. Hop. Ne. Já ti kašu na jídlo. Dolu půjdeš. Ale. Dolu. Jo. A ten zadek si musíš. Hele. Zvládli jsme to. To bylo divný. Zvládli jsme to. Tak a ještě jediný zbytek. A sebe jsem nezvládl zabít. No nic, to nevadí. Takže to má, jo. Pau, čika, pau, pau. Tady máme Sortrow, další. Jo, tady se mi to líbí. Hej, hej, Leute, das ist mein erstes Sortrow. Ich hoffe, es gefällt euch. Takže jo, jo, jo. Pena, nevím, kdo to je. To je Dink. Weihnachtsmann, tak samozřejmě, to je Santa, že jo? Oni mají ale jakoby... Weihnachtsmanna... Ne, pust se! Tam máme tlustou příšeru, která se tady jmenuje Tlustá věc. Dein Muda? To nemohl být Němec, to musí být nějaký Švéd nebo něco. Protože jinak to není možný, jako popravdě. Protože mutr se píše, jako Deine... Muder, Mudr, jo, to je divný hodně. No tak. Tak trefili jsme Santu, dobrý. Justine! Justin! A nebo jaký film je ve jméno, lepší. Ha, Justin! Jo, s tlustou věcí. Ein Penna? Jo! Hop! Ne! Předtím mi to vyšlo. Hele! Hihi, trefa. Už jenom Santa! Santa! Ne! Ty vado, já ho musím dát Santu, to není možný. Hop! Head! Show! Tak, teď už zbývám jenom já. A nebo Santa ještě, takže dobrý, takže povedlo se to krásně, to krásně to povedlo. Tak, a už to nechci hrát znovu, to už určitě ne. Už jsme to dohráli krásně. A máme tady ball throw, budeme házet kouličkou. A vezmeme si Segway, protože většinou je to na něj dělaný. Tak, co to je tohle? He? Balonek mě roztříštil zevnitř. Balonko, leď. Balonko. Leď. Ne, na druhou stranu musíš letět. Na druhou stranu, víš? Tak, hlavně tě pošlu. Dobrý, a ještě jednou tě pošlu? Hele, ok. Hop. Běž. A co jako? Mám zimíčky jako blbec. Hop. Co to jako je? Tak tohle to se mi nelíbí, tady je prd. To jsem se trefil do obou děr dokonce a prd. Nejlepší! Bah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 
Boha dělal, ale... No tak. Už, Prosím. Prosím. Jo, je to tam. Three balls, nic. Open victory, death and victory. A máme tady. Jej, to je... Get the ball in here for awesome surprise. Hele. Co je, když se trefil do open victory, jak to, že už to nejde? Jako sorry, ale tak jako proč, jako tak to se má otevřít, ne? Jinak tam nahoře, jak vidíte. Learn to throw, you dumbass. Death. Ale víte, vidíte o tom, že já nejsem mrtvej, takže to není smrt jako taková.
Hlavně je blbý, jak tam nahoře všichni se umírají, tak se mi to tady trošku laguje. To jako není úplně dobrý nápad. Teda pro mě osobně, víte, mám 13 FPS, tak to je u mě moc normální není. Ale už jsem otevřel Victory. A skoro jsem ho tam trefil, počkat. Basket! A je zase u mě. Hej! A měl zase 3 míčky, výborně. Ale Open Victory. Jsme otevřeli Victory, jo, ale prostě nevím, jak ho tam dostat. Teď tady je smrt samozřejmě, ne. Já mám balón. Já mám rád svůj míč, Ne, no tak nic, takže ještě. Pokusím se zabít. Ale klesám, napichuju se víc a víc. A je to tam, ale pozor. To je posmrtný jongling, jo. To je jongling, mám to na krku a jenom takhle krásně to tam držím, jo. Takže výborný. Ale pojď. Už jsem Open Victory dal 2x, ale ještě se netrefil do Victory, to je pravda. Hele, plásk! To je jak volejbal tohle už, ty jo. Dělej, míček. Learn how to throw you dumbass, to ti prožím, ty dumbass. Hop. Death. Restart. Musím dát, ale ty fakt ty těla nahoře je blbost, proč tam ty lidi dávaj? Akrát to zpomaluje kompa. Protože samozřejmě oni se tam trošičku mlátěj asi zjevně. Open Victory, jo! Ještě 3 míčky. Tak pojď, míčko. For awesome puzzle surprise, awesome surprise. Hele, Open Victory. Ne, patrem, ne. Pojď sem, balonku. Hele, smrt, ne. Nechci smrt, to je blbý, to je napřed. Tak, hop. Hele. Konečně, když se mi to povedlo se tam trefit. Dám dělovou ránu. Bum. Hop, prásk, volejbal, jo, to byla dobrá smeč. A další 3 míčky. Open Victory, ne, skoro, ale 3 míčky další, no, to kdyby tady bylo, by to bylo super. Volejbal, jo, zase 3 míčky. Hop, Open Victory, ano. Hej, já chci balón, balónek, já chci balón a trvá to jako švině. Dej mi balón, halo. Tak hodnej, hop. Jo! Začarovaný. Tak, výborně, povedlo se mi to, jsem rád, výborný to je. Tak restart, no jasně, to už v žádném případě. A dávám poslední mapu. A ta je Amazing Xbox Row by Kafasis 3. Tak, uvidíme. Opovaž se. Ne, tebe si chci zahrát. Takhle, ano, správně. Santa? Santa sedí na záchodě, hef, ohnul. Three balls, máme balonky, hej, zase balonky. Hele. A víte, jak se mi to krásně tady hýbe, 31 FPS, a death. Smrt, ano, nekecal. Ho, no. Ne, oh no. Aby ho, ne, oh no, hele, oh no. No, proč bych to jako měl dál hrát? Ještě víckrát, jo, hop. Hele, thanks god, co to je? Jo, aha, to je dobrý, že ne, musíme si chytit balón, ale hop. A hodíme ho nahoru. Hop. Hele, fun. Death ultimate. Ne? To nevadí, pojď. Doplazíme se. Pojď, tam bude vítězství. Nedělej malou, dělej suň. Suň se. To dáme. Pojď. Ale pogomen.
Hop, pojď, přetoč se, hodnej. Pojď, to dáme. Pojď, dělej ale. Jo, to jsem přesně chtěl takhle, ty ruce. Tak, a přitáhni se. Ti říkám, přitáhni se. Tlusťoch. Ne, mě utíká vozítko, pojď sem. Já ten meč v tom hrudníku, to je blbý. Pojď sem. Ne, já chci na druhou stranu. Na druhou. No tak. Čekat. No tak ne, to je blbý. Ne, restart. To byl vin, ale možná ne, nebo to byl ty otazníčky. Ale... Trfíme ten balón. Win? To jsem se výrazně pomohl jako. Ne! Rychle pryč! Rychle pryč, rychle. No, saltíčko, jasně. Hop, hop, pojď. Pročkat, ale proč ono to takhle uteče to auto? Ne! Bože, no a ještě mi ujíždí. To je blbý, proč ty, já tohle nechápu jako, to je blbý udělaný nebo co? Ale počkat, smrt jasně. Počká, hop, balon. A je se foukátko. Ne. No to je dobrý zase. Máme tam foukátko a ještě máme balonek navíc. Pojď. Ne, ten balon vem, pro boha, santo. Ne, hlavičkou ne! A, žiju! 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 Neskuhrej! Je to jenom nůž. Co jako má bej tohle? Hop! Help! Nevím, jestli mi to úplně pomohlo teda, ale dobře. No tak, to je, ale to nechápu tohle, to je nějaký úplně divný. Hele, help, no, tak proč ne, proč ne? Oh no! No, jsme v říti. Táně, ode mě balone! Co to bylo? Nějaký otazníčky, hele, ale já bych si chtěl ten balon spíš jako. Santo, neštvi, vem ten balon už. Tak, hotovo, máme balon. Hua! Tři míčky, výborně, máme další míčky. Santo, Santo, vem ten míček. Co říkám, vem ten míček. To jsem si výrazně pomohl. Ano, jsem si výrazně pomohl. Hop, balon. Balonek! Ne, balonek, chápeš, balonek, to je takový to kulatý. Tohle, tohle. Tak, ale teď se naštval, teď se fakt naštval, jako. Fakt jsi úplně blbej. Ne, takhle. Tak hop. Ne, balonek. Balonek. Hozit třeba balonkem. Balonkem. Balonek. Vem ten balon. Vem ten balon. Tak. Další tři míčky. Výborně. Chcete mě naštvat ještě víc nebo co? Hop! Já foukátko! Otaznička má smrtí! Ne! Aspoň uvidíme, kde je konec. Neuvidíme, já mám srdce ve vinu. No dobře, tak tohle to si ukončím, protože doopravdy už jako... Je to masakr, je to masakr. Takže, já se s vámi pro tuhle tu epizodu Happy Wheel loučím, doufám, že se vám samozřejmě líbila. A uvidíme se u dalších mých let's playů, nejenom z Happy Wheelu, ale Minecraft, Skyrim a takovýhle ty různý věci. Takže se mějte hezky, zdraví vás Fimlar a čau čau!